A já jsem Maki a vítám dneska dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme halloweenskýho banána. A mega se na něj těším, protože samozřejmě tady máte kód, kdy dostanete krásný tehle ten beacon na záda. Venda ho má, já ho mám taky. Máte kód tady, kódy se dávají do hvězdičky, radši to připomínám, když to ještě někdo neví. A máme tady vlastně za úkol sesbírat ve hře 13 pumpkinsů. My jsme to ještě nehráli, takže nevím, jak často je najdete na té jako mapě nebo tak, ale vypadají velice roztomilé. Doufám, že jsou i takhle veliký, že jsou vidět. No ale co? Na co se já těším, kdybych byla banánem? Lidi, já jsem si koupila tohohle toho spider banána. Ne, že ne, někdo to psal, myslím, že na nějakém streamu. A jako lépe utracený peníze za XXX her či roku jsem neudělala. Je to dobrá investice, si myslím. Jakože banán, který mě konečně zaujal a není drahej. Jakože extrémně, chápám se. Takže jako, co si budeme, půlka peněz, co jsem měla, mi ještě zbyla. Tenhle ten pumpkin, ten vypadá celkem taky zajímavě, vypadá trošku jak čarodějnice, co má pumpkin na hlavě místo klobouku. A jako celkem dost banánů, ale samozřejmě se tady hodně opakujou. A Venda si pořídil tohohle toho obleného s toaleťákem. Takže ano. Na to se taky těším, pokud by byl banán, ale samozřejmě pokud by byla já banán, tak je to epický. Jinak teď jsem zjistil, že za těch 13 pumpkinů máš získat prej tady tohle, co je přímo před náma. Takže trapky. Jo, tuhle tu trapku bysme měla najít. A tak to je celkem hezký, ale je bohužel blbý, že je viditelná, že kdyby byla asi jako takový ten jako spíš ghost, nebo jako chápeme se jako neviditelná, tak by to bylo možná lepší, že tohle je vidět. Ale je pravda. Proč ne? Je to aspoň něco novýho po dlouhý době takhle do toho banána, takže na to se celkem těším. Za chvilku nám začne hra, mám celkem jenom málo procent, samozřejmě jako lobíčko předělali zase do toho jako helmického stylu. Říkám si jako, kdy konečně vylezeme z týhletý stoky. Ale asi nikdy. Podle mě vůbec nikdy, no. No vlastně to je jako jeskyně se stokou dohromady. Asi nikdy. Což nevadí. Co se týče úkolů, tak mám, že musím 7x přežít, což je extrémně hodně. Získat 36 coinů, což je celkem fajn, si myslím. Nevím, jestli dám třeba tohle, to vždyť je to jedno. A pak musím utíct z nějaký mapy. OK. Zase tak taky... Ne, ježiš, proč chcete split nebo infekcí? Escape. Já chci dát získávat... split právě, aby jsme třeba mohli být oba, ale nevadí. Aha, no tak to máš říct, ne? Venda drží hubu, ale říká to, tak to je pak jako složitý, že jo? No, že já nejsem, víš, proč jsem tam dával ten split, protože já měl 34%. Tyjo, to je celkem dost. To mě teda štve, no, ne, že ne. Tak, tak pak dáme split teda, jo? Dobře. Já si zatím tady hezky si budem sbírat, hlavně ty coiny, jo, kód ještě nevím, 2-1-1 je kód. Pumpkin. Pumpkin. Počkej, mi to ukázalo, že už mám dva, přičemž já jsem ještě ani jeden nesebral. Tohle si uděláš ty, udělej si to. Tamhle banán, kočka. Si to obejdi, hezky si to obejdi, krása, já jdu tamhle dát dortíček. Ten je důležitý. Typka mi to tady kazí, bože můj, a jsou tady tři, ježišmarja, no tak... Vy se fakt dementi, Vojtor, vám někdo přišel a on to celý kazí. Reálnice je teďko červený, tak seš dement? Řekla bych, že jsi odpověděl. že jsi odpověděl, ne, můj kojno, dobrý, můj kojno. Dorti, ty vole, týpko, chápeš tady třeba dort ho sbírat, ne? To ti nic neříká. A koníček, že jo, ty jsou... Fakt dement, tím. Sorry. Já radši vždycky odcházím, když... Ale to už víte, když mi to tam někdo kazí, tak už odcházím automaticky, že to nedělám. Ty ve vidně děláte puzzle třeba, jako tady druhý kolečko. Já jsem chtěl, ale prostě Dylina přišla a kazala. Pinda teďka mi tam vleze a já nemůžu klikat. Super, takže mě sežere banán, skvělý, tak tam aspoň dám ten dort a utečeme, že jo, tady si vezmu do ten, tady to oběhnu, tady to podlezu. Kámo, už jsem byla fakt jako... Zatím, tak nechápu, proč mě jako chytil, to bylo dost nefér, si myslím, tohle sakra by měli už upravit. Ale už mám další pumpkin. Mám další pumpkin, o, ty vogo, já mám jenom jeden. Banán, no říkám. A, tamhle vidím pumpkin, tak ho vezmu. Udělali třeba ten kód? Vypadá to, že ještě asi... Spíš ne. Já mám dortíček, ale ono je blbý, že tam jde ten, kód. Tady dám jenom dvojku a je to hotový. To byl jednoduchý. Chybí nám jeden dortíček, ale tady jsem jeden dortíček viděla, takže ještě vezmu tady. Jo, super. Takže je hotové, jo? Jo. Tím pádem nám chybí typu, že kolečka. Kód je 2-1-1, jo? Nevím, to už je udělaný.
Chápete to, tohle kolečko, který jsem já začala dělat a nějaká pinda mi tam jako vlezla, tak ho nedodělala, tak je blbá. To bude podle mě tam ten, co to kazila. Jo, je to možný. Je to možný, já utíkám k exitu. Sice jsem získala jenom dvě dýně, ale je možný, že třeba jich tam ani víc jako nebylo. Což je možný, že na každý mapě vždycky nějaká, no. Je to možný, že třeba dvě, jedna, tři záleží, ale získali jsme 25 coinů, což je úplně super. A vlastně jsem sebrala 9 coinů, což je taky dobrý, jo. Takže když teoreticky bychom dali 3 hry, tak to mám hotový. Oh. Teďka dáme ten banana split. Co si budeme, když budeme banán, tak sbírat coiny taky můžem, takže mi to vůbec jako nevadí. A mám 10%, takže by to bylo celkem dobrý, že možná by se mohli být raz vendo. No, já mám teďko 32. Ty bogu, to je celkem dost. Pěkně na fér. Co když je nějaká pumpkina tady jako... Jo? Aha, už vím, to je tahle ta pumpkina. Dvě jsou na lobíčku tady. Tak to je ono. Ha, vidíte. Přišli jsme na to, kontrola, jsem stále na prvních místech, jsem spokojená. Banana split vendo teda hoď. Já to křížkoval. Tak je dement. Jo, jsem. Teďka to máme 1-1-1, tak jako nevím, co teda teďka bude. To se zjistí hned. Václav to posral. Kurňa. Ani jeden. Tak aspoň takhle. To, kdyby byl jenom venda, tak mě to ještě víc jako naštvalo. Takže jsem ráda, že teda není. A další pumpkin, to už je pátej pro mě. Ok, tak já si tady na kot asi dělat nebudu, koníček. Ježišmara, nějaká dilina furt tady za mnou chodí, fakt úplně zbožňu takovýhle lidi. Ježiš, já jsem zrovna vlezla k tomu banánovi, super. Ha, víně. Hele, nevím, jako to je tady tohleta, co teďko je k tobě, tak tahle to kazí. Jo, to je ona, co to kazí. A ta furt otravuje. No, teďko jsem tam naklikával věci, a nebo to kolečko, a zase si tam před to stoupl, aby přesto nešlo klikat, ale já jsem to stejně udělal, takže haha, nepodařilo. Nechápu, fakt nechápu. Taky nechápu, jako, proč to vlastně hraje, no. Kód je 574, kdyby náhodou. A, pumpkin, Mak je tady, za tebou. Jo, já nemůžu, tam je dort. Aha. Teda tam byl banán. Jo, dobře, jsem si říkal, jo, banán. On nejde po mně, divný. Jo, protože jde asi po mně. Ajajajajaj. Dobře, já to mám furt oranžový, teďka už jde dál. Tak aspoň takový to, aspoň ta holka, tyho dělají puzzle, tyho, když nic jinýho. Já mám dortík, dáme tam dortíček, bohužel teda ten pumpkin nevím teďka, kde byl pořádně, co Venda říkala, ale co se dá dělat. Najdem ho snad, vidím ho, vidím a běžím si pro něj. Já už jsem tady našel dva, no, takže vypadá to, že na každý mapě asi nejspíš vždycky budou dva, no. Ale tak to je super, jako mám jich 6, takže asi bych to měla mít teda fajn. Takže to, teďka si říkám sakra, kde je ten dort. Hele. Tady je dort, ale máme tady někde i toho banana, jo, ten je tam. Kód, kolik jsem říkala ten kód? Jo, 754? Ne, by to ještě nikdo neudělal. To mělo být 574? Já nevím, já jsem ten kód nenašel. Hele, tady mám další pumpkin. 574, nějaký od co se to otočilo. Hele, ještě jeden pumpkin, mám 713. No, to taky. Mám 14 coinů, což je fajn. Tam bylo 15 coinů, super. A nevíš, kde jsi ho jako našel, jako na kraji mapy, někde zalezlý. Běžem tady. Ne, když teďko fakt nevím, a hlavně nevím, kde je dort, abych to tam teda hodil zase, že jo. Ne, já té mapky nenajdu sice, ale to nevadí. Teďka musím zdrhat a najít hlavně exit. To by bylo jako celkem důležitý. Ale nevadí. Jo, vypadá to, že jsem u exitu. Tak budu asi čekat. Pumpkin teda nenajdu, ale tak jako nevadí. A utíkám. Já taky zdrhám. Zdrhám rychle. Sice jsme ten pumpkin nenašli, jakoby, abych měla jako stejně jako Venda, ale jako nevadí. Mám 16 coinů, dobře, tak 20 coinů asi ještě jako neseberu. Jo, to je fakt jako hodně během jedné hry. Ale Vendo, dáme ten banana split. Jo? Dobře, teď mám stále 31%. Já 12, což není moc, ale neodklikávej to. Stejně tady se to nehraje moc na to, kolik máte procent, protože občas máte 4 a jste banan a občas máte 50 a nejste. A, split, je tam. Krása, teďka to dávají celkem dost lidí, dost neobvykle. 5 lidí, tyjo, což je celkem dost. No mám 11%, no tak nevím. Já bych strašně chtěla vidět toho banána. Pavouka. Pavoučího. Ale no tak uvidím, no. Tak ho na to nebudu mít štěstí. Jsem tam. Já ne. Jinak jeden pumpkin máš i tady za toho banána, že ho sebereš. Jo, ježiš, tak to je super.
Tak to je super, no nevadí, tak doufám, že mě Venda jako nechá žít, ale... No to teda jako nevím. No to asi ne. Tak, asi ne. Maki. Dobrá, hele, tak já jsem si sebrala teďka dva pumpkiny, jsem spokojená, kujiny si neseberu, super, teďka umřu, to byl Venda, abyste ho nepoznali. A líbí ale se jako, ti můj toťák, jo? Ale jako, hele, tady jsou taky tři pumpkiny, jako vypadá to vtipně. Nebudu kecat, vypadá to vtipně a jako aspoň má novýho banána, takhle to řeknu. Ano, přesně. Takže tak. Takže jsi spokojený, si myslím. Asi jako nic jiného ti asi k tomu neřeknu. Tak, já už mám jednu holku hezky sežranou, jsem spokojený. Při, jo, ty teda jedeš. Tak, a kolik mám pumpkinů? 9 ze 13. To je taky hodně dobrý. Čau. Ty zmetku, jsi jako myslíš, že mi utečeš, jo? To nevím. Zkusila bych to. Zkusila? Zkusila jsem to a nevím. Ha, další holka snědená, ale ne já. Ha, další pumpkin, super. Už máme 10 ze 13, dobrý. Ty, tak to máš za chvilku. No, pohodička. Já mi strašně štvěřený banán, ty vogo, asi dáme pak ještě... Čamaky. Vážně, přímo vlezu do tvý tlamy. Ano, tak je to nejlepší. dobře, tak ještě, no, já počkej. Dva lidi už jenom. I'm dead. Hele, vy jste nějaký mimo, ne, ty jo, už jenom jeden člověk. No, nebylo by blíž, že já jsem dělala puzzle a ty ostatní je nedělali. A řekneš mi, kde je ten týpek, protože ten určitě bude kempit? Ve skřínce vedle obrazu a dělá obraz. Vedle obrazu, okej. Okay. No, já teďka jenom hledám ten obraz. To by mělo být někde tady, že jo? Ne. No, uvidíme za chvilku, jak to udělá, tak budu hned vědět, kam mám jít. Jo, tady. Ne, tenhle ten ne, dělá obraz. Vidíš, že je červený, ne, ten obraz. Ten pardon, tak ten druhý je kde? Já to nevím, neříkám na chodbě. A? Teďka tamhle. Okej, okay. Furt tam schovaný? Ježiš, nevím, teďka čumím na tebe. Jo, furt schovaný. Čago! Tak, okay. Tady si aspoň takhle sebere. Dáme si ještě jednu hru, já ještě prostě chci jí dát tu šanci tomu, že bych mohla být ten spider. Mám to! A to. To bylo easy. Super, gratuluju. Mě bylo by, že teďka už dát banana split nemůžem. No, mám 5%, no. Tady dávám infekci, abychom aspoň viděli teda toho banána, že jo? Haha, aspoň takhle. Když už nemáte jako jinou možnost se stát banánem, tak takhle prostě jí máte 100%, jenom se nesmíte stát jako... A zrovna ty vogo, jsem ten... Haha, banán, že? Ten na to, to je fakt jako... Epické. Teda je blbý, že teďka nejsem moc vidět, takže jako vidíte tak jako prd. A já si chci udělat hezkou fotečku, no tak uvidíme. A mě na prd podle mě je u tebe, že ty nevyzkoušíš ty halloweenský pasti. Jo, že jako nemám ty pumpkiny. No. To nevadí. Já jsem spokojená i s tím letím. Ježišmarja, no tak ten banán asi bude trošku na prd, kvůli tomu, že jak má velký ty ruce, tak přišlo mi, že jsem se tam jako nevyšla do těch některých úzkých uliček, ale to zjistíme pak dílu. A hlavně co, sbíráme coiny. Projdu dveřma, ale jako dveřma projdete, takže jako... Jo, já hlavně hledám ty pumpkiny, už mi zbývá jenom jeden. No vidíte, tak na ty se asi teďka taky zaměřím, že jako trošku budu dlabat na to chytání lidí a spíš se zaměřím na to sebrat si ty pumpkiny, popřípadě ty coiny, že jo. A celkem mě vadí ten můj efekt, který mám, že ty bublinky. To máme všichni, protože jsme jako zpomalený, no, aby to bylo jako horší pro tebe, že jo. A tady v kuchyni máme jeden banánník, teda jednu dýničku. Chybějí mi dvě dýně, takže kdyby jako na této mapě byly dvě dýně, tak by to bylo úplně jako skvělý. Hele, jsou, dle mého, ale... Jako myslím dohromady tři. Jo, tak to nejsou, protože já jsem sebral dvě, no a už prostě nemám. Já jsem zatím našla jenom jednu, no, ta druhá nevím kde je, ale vidím coiny. Máš fakt divný od toho pavouka. Jako vypadá fakt dobře. Asi jako mezi tím, a tady dýně, mezi těma malýma uličkama to bude asi trošku složitější, ale mě se líbí. Takže jsem ráda, že jsem si ho koupila. Říkala jsi v kuchyni? Jo, v kuchyni na kuchyňský lince. Jo, tady ten, to už mám. Já hele, nevím, kde je ten poslední, no ty poslední tři lidi. Podle mě budou někde zakempený, takže jo, já se rukou... Jo, tady mám jednoho. Jo? Jo, běží přede mnou, pojď sem. Je blbý, že jsem zpomalená, chápeme se. Tady běží přede mnou. Zrovna tady není žádný banán se mnou, takže nemůže ho se mnou nahánět.
Tak já tam půjdu. Jde teďka, ne, furt je venku, jde dovnitř, v levý straně. Chápete to? Prostě občas ty lidi hned seberete, občas ne. Tak jako čím to je, jako, že? Jakože, čím jsi to zasloužila? Jo, já ho tady naháním, tak jdeš za mnou nebo nejdeš? Jo, jdu. No, už jde zase dovnitř. Teď zasekávám furt, jak jsem zpomalený, sorry. No jsem tu. No, je venku, teďka dělal kód. Vidíš ho tam? Běžím, to je Barča. Jo, tak běž doleva, jdu doprava. Jo, kde? Na ženu. To je zmetek, jak je rychlá kurňa. No, to je hrozně nepraktický. Hele, teďko, ty běž tam a jdu sem. Hele, vevnitř, hele. No právě. Já jsem dělala quest, jo! Je infekovaná. Super. Získala jsem všechny koně, takže asi aspoň teda ten questík jsme udělali, takže jsem spoko. No a teďka už jenom prohledávat, jo, mě by zajímalo, jako ty banáni, ty jako dělají co? Ostatní, upřímně, teďka jsem vlastně viděla jenom našeho Vendu a to bylo všechno. No, mně přijde, že se buď odpojili nebo něco takovýho. Ty taky to, a ne, mě chytli. No, víš, co myslím. Aha, upřímně bych se ani nedivila. Takže, já jsem spokojená, že jsem viděla našeho banána. Líbí se mi, takže ho budu používat, ale doufám, že se vám to líbilo, vy si dáte hlavně ten kód a získejte si teda ty pumpkiny. Mně chybí teda jedna pumpkina, takže já si dám ještě teďka jednu rychlou hru, abych měla všechno hotový. Uvidíme se příště, mějte se hezky a čus. Čus.